Simota a Matěj Kůz. A Matěj Kůz je společně s Alešem Drimlem tím jezdcem, kteří oba dva jako první stojí před tou startovní páskou, která tam ještě na ně ani nečekala, a rovněž jsou oba dva ve dvojici doposavať neporaženými borci závodu. Po této konkrétně 13. rozjížce už maximálně jeden borec může mít na svém kontě plný počet bodů, a to buď Matěj Kůz, jenž nám obsazuje v této rozjížce dráhu číslo 2, jeho přilba bude vyvedena v barvě modré, a nebo Aleš Driml, který se tam ještě otáčí od té startovní pásky a přilbu má s povlakem v barvě žluté. Jejich soupeři v této 13. rozjížce budou pardubický Václav Milík. Prosím všechny praporkáře, aby se ihned dostavili do vnitřku oválu. Všichni praporkáři ihned do vnitřku oválu. Této rozjížky jsme ještě neřekli, místo Filipa Šitery, jenž nám měl obsadit s bílým povlakem na přilbě třetí dráhu, nastupuje náhradník dnešního závodu, kterým je tedy Zdeněk Golu. Dnes poprvé na divišovském ovále v sedle pětistovky, třetí dráha, bílá přilba, Zdeněk Golu. Ještě jednou tedy kompletní sestava této 13. rozjížky. První dráha, červená přilba, Václav Milý. Dráha druhá, přilba modrá, Matěj Kůz. Ve dráze třetí s bílým povlakem na přilbě již zmiňovaný Zdeněk Holu, a čtvrtou dráhu obsazuje reprezentační kapitán se žlutým povlakem na přilbě jedoucí Aleš Driml. Raketový Aleš Driml společně s Václavem Líkem, ovšem pouhými dvěma jezdci, kteří zůstali v sedle svého motocyklu. Doufejme, že teď se obejde bez zranění. Jeho aktéry byli tedy Zdeněk Holub a úřadující mistr republiky Matěj Kůz.